Další hudební výlet dnešního vydání Telegramiády nás zavede do hudební laboratoře, která nese ochranný název, ochrannou značku Petr a Pavel Orm. Právě tady vedle instrumentálních nahrávek a scénické hudby pro film a televizi vzniká i řada docela zajímavých písniček. Jedna z nich nás čeká za malou chvíli. Hudba Petr a Pavel Orm, text Martin Mařan, název Tak dávno. Přicházejí Hana a Dana, tedy Kamélie. Je to tak dávno. Hana Buštíková, Dana Vlková, jinak dvojice, která se říká Kamélie. A která z vás bude losovat? Vyhrála Hanka Buštíková, tak, takže... Nakonec je i blíž osudí, takže kdo vyhraje? Je to dopis, adresa je na vrchu, takže nebude to tak složité.